Ahoj, zdravím vás, Guru Zvenči, bratr z našeho dílu FIFA 19 z Ultimate Team, našeho nejlepšího úžasného meta fucking draftu. Poskali jsme meta draft, jsme ve třetím kole po mega dlouhé době. 3000 lajků na toto video, nezapomeň napsat do komentů, jak jsou špatný, v popisku máš odkaz na merch, borcovinky. Koktap drafta, vím, že se to čte sostav drafta, nemusíte mě to spamovat pod každým videem. Na Twitchi už jsme streamovali pár draftů, asi tak 10. 80 draftů, kámo, takže určitě dej follow aj na Twitch. V popisku máš taky můj osobní Instagram profil, pojechom, kde určitě follow a nebude zdržovat tady těma to úžasnýma věcma a klikáme na online draft, kde všichni rozbit. Všichni mají meta ikony, milion prime OP, Optimus Prime ikon, každý má naházeného v týmu, kámo. Jenom já mám ještě old school draft, kámo, kde ikony vůbec nepadaly. A nejlepší hráč je tady můj úžasný Neymar, kámo. Jdem všechny zničit a samozřejmě Vinicius Senior, jdem na to, pojďme všechny zničit. Ve třetím kole jsem nebyl opravdu už velmi, ale velmi dlouho, výborně. První soupeř, kámo. Jasné, kámo, Eusebio, chulití, kámo, chulití Eusebiové, Ronald, kámo, ten borec má úplně nejvíc OP tým, co můžeš poskládat, bráško, a já s těma mojíma, to je tak, když hraješ jeden draft, kámo, 3 týdny máš rozehraný na video. I just wanna know why every time I come around, motherfuckers think it's funny looking at me up and down. I don't really know you, you don't really know the crew. Stop acting like it's funny, not shit you gonna do. Look at you, crew not hard, motherfuckers don't know that the kid had. Penalta! Vinicius v 6. minutě vybojoval penaltu, kámo. On si prosunul se na celé hřiště, kámo, tak to byla haluza, jak nechceš, kámo. Redka, za to redka, kámo? FIFA je na mojí straně, bráško. Nekompromisně, Neymaros, kámo, Neymaros, Neymik, kámo, Martin, Neymaros, a víte co, kámo? Víš co? Kalma, kalmička, kalmovitá, kámo, výborný, Neymarissimo. Podle mě, ta redka absolutně neměla být, bráško, protože ten faul, jako já nevím, oni tam naskakovali tak oba dva do sebe, bráško, ale FIFA rozhodla, nebudem FIFA nic brát, kámo. Hlavně nepřijďte do vedení, kámo, vím, že máš chulí. Ty vím, že máš Eusebie, kámo, vím, že máš týmový Ronaldy, kámo. Penalta. Tam byl balón, kámo, ale tam byl balón, viděli jste, jak se dotkl toho balónu? Tam byl balón, já si myslím, jako, bylo to v rychlosti, jako, může se zmýlit, člověk se může zmýlit, to víme. Každopádně si tajně myslím, že tam byl balón, týpek to radši přeskočí, tak Eusebio, kam to kopne? Mám za to, že míří doprava, kámo. Já, on se to dotkl, mě zabronil ovladač, bráško, nevadí, kámo, nevadí, škoda. On se to dotkl, kámo, ale to nebylo nějak dobře kopnuté a ten golman naskákal dostatečně brzo. On tam byl dřív, než ten balon tam byl, aha. Dobře, kámo, je, díky za penaltičku, bráško, díky. Co snaží Salah, kámo, Salah je nejvíc antimeta hráč, kámo, ze Salahem v životě nikdo nic nepředvedl, kámo. Ukažte mi teď Salaha v Liverpoolu, jak hraje, kámo. Mluví se o něm, nemluví, kámo, dává goly, nevím, protože se o něm nemluví, že jo, kámo. Kámo, výborně, pomalé klíčky, kámo. Neymarissimo, kámo, Neymar versus chulit, kámo, Neymar versus chulit. Co to bylo za Co to bylo za hlavu, kámo? To je bylo jak v přípravce, jak kdyby si hrál s taťkou, kámo, na hlavičkovanou. Tam ten měl vypařit hlavu, tam měl vypařit nůžky nebo něco podobného, kámo, on tam na hlavičku, kámo, jak kdyby hrál s miminem, kámo. Marcelo! Výborně, my jsme ochcali chulita, kámo, viděli jste, jak to tam slidnul, kámo. Budem si hrát na to, že Marcelo to tak chtěl, že ten balon mistnul schválně, aby chulito sjel do autu, ten balon. Milujem Marcela, milujem Real Madrid, milujem Viniciuse, Juni, Jona, BUM! Nemám rád Real Madrid, aby jsme si to ujasnili, že jo? Podívej, Neymar. Jasně viděli jste, kámo, mu to drželo na noze přibité, kámo. Jak špendlíkem beton, to je za straška, co jsem řekl, kámo. Výborně, Neymar 2-1, bráško, jo. Perfect. Dílo je dokonáno. Dílo je dokonáno. A tady přijde jedině kalma, protože Neymar je docela jakože útočné povahy, bráško. Rainbow flick na golmana, kámo. Rainbow flick na golmana je prostě to poslední, co můžeš borcovi udělat, aby spodkopal jeho myšlení, normální myšlení, kámo. Vyhráli jsme 3-1, to znamená, že jdem. Toto je jubilejní moment, toto je speciální moment, protože my jdem po milionech letech, kámo, my jdem do finále draftu, takže jdeme na to, kámo.
dáme ho do tohoto videa, vyhrali jsme 3-1 hoši, jdeme do finále draftu, i když nemáme žádné Optimus Prime ikony, i když nemáme žádné Prime ikony, i když nemáme žádné Middle ikony, i když nemáme žádné Baby ikony, kámo, tak jsme se dostali do finále draftu a pochybuju, že tam potkáme někoho kokta drafta proti nám. Koktap drafta, kámo, Pepsi dresy, Šárka Peková, a to asi ne, kámo. Tak, co máš za tým? Si Boogers, kolik tam máš ikon? Ten týpek je Booger, ale stejně tam má Optimus Prime Alexandra fucking Del Piera, kámo. Ok, doufám, že nám dá výhru, kámo. Koktap drafta, mám na sobě, kámo, tvůj dres. Já to zakopnu, dej mi výhru. Nedám výhru, nevadí. Dej si dresy reálu, nesnaším reál, to bude osobní, kámo. Ty, co máš proti nám? Dvě Optimus Prime ikony, kámo, jedna Prime ikona. Jo, dobře bráško, pojďme na to. Kámo, minulý zápas jsem hejtoval Salaha a Salah si ze mě teď bude dělat dobrý den, kámo, tak to bylo pěkné, bráško. Minulý zápas jsem ho úplně hejtil, kámo, cokoliv posral jsem na něho nadával, kámo, a on hned převede tady toto, kámo, Borest to udělal dobře, jako. My máme meta formaci, my máme meta draft, kámo, ale Prime Optimus Prime Maldini bude asi trošku oříšek, kámo, a nemyslím tím Karla Oříška, kámo, z Primy. Matidi, úžasně, kámo, obyčejný Matidi, kámo, co tam děláš, zaborcovinky ve středu, výborně, kámo, Neymar, BOOM! Kámo, tak to ti ulétl hodně z té nožičky, kámo, nevadí. Vinicius Senior versus Mataus. Penaltička, kámo, ani zkušený Mataus nezastavil Viniciuse Seniora, bráško, výborně. Hlavně proměnit penaltu, kámo, protože na penaltu se absolutně necítím, kámo, kopat ve finále penaltu, ok, Neymar. Ty vole, já jsem ho zmátl, kámo, já jsem schválně ještě omátl, že mířil jsem první doleva. Ty vole, Varan, jak tam proskočil! Jak to? Co on tam dal ruku, ne? Ten brankář, na tu poslední chvilku, kámo, on to tam vyšmátl, jak ležel na zemi, kámo, Vinicius úžasně, miluji Viniciusa, kámo. Ne, Roberto Firmino, kámo, Van Dijk to měl mě stihnout, kámo, nemůžu mu nadávat, kámo. Jak tam může jít taková ulice, hlavně jak obyčejný Firmino ve formě, jakou šibenicu tam trefil, kámo. To je tak, když nedáš 3 góly, kámo, když nedáš 3 tutovky, vole, jak to dopadá pak, vole. Co tam má za golmana, kámo, on mu všechno chytne, když jdu 1-1, to je Alisson. Tak hoši, máme poločas, prohráváme 1-0, kámo, hej. Já jsem toho borca absolutně ničemu nepustil, kámo. K ničemu jsem ho nepustil. OJ MÁ! Co to je za piču, kámo? Toto není možné, toto je typická zmočkovaná FIFA prostě. Nic jiného. Konečně, Werner, výborně. Pojďme, kámo. To je ten tryhard, výborně. Otočky hned, kámo. Hned jsme dali otočku, kámo, výborně. Stave 2-2, kámo, ale my si můžeme dovolit dát Rainbow Fina Golmana. A vysvětlí mě ten borec, kam šel s tím Golmanem, kámo. Kam s ním šel? Co si myslel, že budu dělat, kámo, že tam budu střílet, kámo, ne, střílet už nebudem normálně, kámo, budem si dávat takovéto goly. Dva zápasy v draftu, dva goly z Rainbow Flicku a dá to vlastní gol Diego Godin, kámo. To byla tyč století, kámo. Ta hlava, kámo. Vyhrali jsme draftoši. My jsme vyhráli po milionech letech draftoši. My jsme po milionech letech vyhráli konečně draft. Výborně, Metadraft to konečně dokázal, hoši. Metadraft to konečně dokázal vyhrát draftoši. A i když jsme neměli ikony, a i když jsme neměli žádnou ikonu, tak stejně, já se teď doufám, že dostanu nějaké pěkné peky. Hlavně z těch peků pak něco. 50 kápek, ok, 50 kápek, jde to. 5 kápek a 50 kápek, takže první otevřím 5 kápek. Pojďme na to, boom. Třeba tady se poštěstí, kam, ok, tady nic není. Nečekal nic 5 kápek, už nic není, že? Guedity, ok. A teď už je 50 kápek, pod nějaká ikonka, IF-ko, cokoliv, bráško, cokoliv, walkout. Nic. Opět nic, bráško.
Opět nic, jenom nějaký bod SSZ, vole, tam bude Lukas Leiva, kámo. Dobře, Lukas Leiva, no jo, tak všechno snažení bylo pro tento pack s Lukasem Leivou, který jde klik stavoši. Doufám, že se vám tento díl draftu líbil, pokud ano, lajku, sdíl, odebírej, 30 lajku na toto video, nezapomeň dát. Však víš, co nemáš zapojeno, nezapomeň na to odběr a čauky, mělky, joši, ahoj, čau.